Znělka ohlásila začátek Expressu Prahy 4 a u televizních obrazovek vás vítá Veronika Elhotová. Jsem ráda, že se díváte. Úřad 4. městské části zakoupil hasičům moderní výcvikovou figurínu. Ta slouží k nácviku stabilizace, fixace a transportu zraněné osoby v bezvědomí. Její pořízení vyšlo městskou část na necelých 40 tisíc korun. Osmdesátkilová žící figurína je novou tréninkovou pomůckou pražských hasičů. Sloužit má zejména v situacích, kdy nelze při nácviku využít dobrovolníky. Figurínu jsme dostali vlastně pro naše možnost výcviku, ať se týká výcvik na stanici nebo výcvik lesců, kde se to používá vlastně jako mrtvá váha, kdy s lidma se, živýma lidma se mnohem snáš manipuluje než s bezvládným tělem. Takže vlastně na tady to jsme užíváme figurínu. Hasiči si na figuríně mohou oskoušet zejména stabilizaci, fixaci a transport zraněné osoby v bezvědomí. Využívat se bude vlastně za všechny tři směny. Bude se využívat jak pro to lezení, které jsou dané nějak hodiny, co musíme splnit, plus normální výcviky, takže nemůžu říct, jako jak často, ale bude se rozhodně bude v permanenci. Trénovat s touto pomůckou mohou hasiči v Praze 4. Městskou část vyšlo její pořízení na téměř 40 tisíc korun. My jsme moc rádi, že jsme mohli našemu hasičskému sboru darovat tento dar. Já pevně doufám, že to přispěje k tomu, že budou zachraňovat naše životy. Figuriny využívá také například armáda i další záchranné složky. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Pokračujeme dál. Na řadě je stručný informační servis. V Praze 4 se můžete stát aktivním seniorem. Městská část spustila nový projekt, v rámci kterého si mohou občané starší 63 let zajistit průkaz aktivního seniora. Do něj se jim budou započítávat účasti na společenských akcích a aktivitách, které radnice bude pořádat. Ti, kteří odevzdají kompletně vyplněný průkaz, budou oceněni. Zápisy do prvních tříd základních škol zřizovaných městskou částí se budou konat 1. a 2. dubna. Prvňáčky přivítá celkem 21 institucí. Jejich seznam a bližší informace k zápisům a dnům otevřených dveří naleznete na webu Prahy 4. Spořilovská základní umělecká škola Vadima Petrova nabízí možnost studovat seniorům, kteří by se chtěli aktivně věnovat umělecké činnosti. Výuka je zdarma a probíhá většinou v dopoledních hodinách nebo dle domluvy. Ke studiu v příštím školním roce se zájemci budou moci přihlásit v průběhu června. Přihláška bude k dispozici na internetových stránkách školy. Vyzvednout si ale budete moci i osobně, přímo v budově Zušky. Celkem 20 dětí ve věku od 10 do 18 let každý týden navštěvuje divadlo na Jezerce. Zdejší divadelní kroužek, který pořádá organizace Postbellum za podpory Prahy 4, dává dětem příležitost hravou formou nahlédnout do historie. V několika městských částech funguje divadelní kroužek paměti národa. Ten mohou navštěvovat také děti v Praze 4. Své prostory mu poskytlo divadlo na Jezerce. Je takovou zvláštní kombinací dramatického kroužku a zároveň takového nakouknutí do moderní historie. Scházíme se každé úterý od 15 hodin první skupina a od 16.30 pozdější skupina. Kroužek je určený dětem mezi 10 až 18 lety. Program kroužku, který každý týden navštěvuje celkem 20 dětí, je rozdělený do dvou částí. V prvním pololetí, který teď vlastně pomalu končí, jsme se zabývali hlavně obdobím protektorátu, takže jsme tady s dětma pátrali po adresách, které jsou v blízkosti divadla. A ve druhém pololetí bude takovým naším těžištěm hlavně socialismus a jak ho trávily naše rodiny nebo příběh našich rodin za socialismu. Za divadelním kroužkem paměti národa stojí organizace Postbellum. S tou Praha 4 dlouhodobě spolupracuje. My jsme začali spoluprací s Postbellum, potažmo teda s projektem Paměť národa v roce 2014. Já jsem vlastně vděčný za to, že jsem u toho v tom roce 2014 jako radní pro kulturu mohl být na tom začátku. Teď jsem vlastně strašně rád za to, že můžeme být jednou ze tří prvních městských částí, kde vzniknul tenhle projekt divadelních kroužků paměti národa, protože je to zase jako nový projekt, který zase s tou nedávnou historií pracuje jiným způsobem. Divadelní kroužky mohou navštěvovat také děti v Praze 1, 6 a 8. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Tolik dnešní vydání. Dění na čtyřce ale sledujeme i nadále a už brzy vám přineseme nový Express. Na viděnou.